Oh shit. Tak já jsem právě umřel. Suicidal jump. Proč? To jako abys mi zvedl náladu, nebo? Ne, já jsem to tam nečekal. A já vůbec nevím, kde to bylo, ty jo. Ale vůbec. Tak to máš dost fame pointu, aby si se spawnul na mě, ne? No, jsem spawnutej na tebe. A já nevidím tě. No, tak to si musíš trošku popoběhnout. No ale já nevím, kterým směrem, že jo?